Chrudimská policie dopadla přímo při činu benzinového fantoma. 41letý muž navrtával nádrže aut a čerpal z nich benzín několik měsíců. Klec spadla ve chvíli, kdy mu v autě došel benzín, a tak se opět vydal na lup do města. To už ho policisté v civilu sledovali a dopadli ho v akci. Muž se přiznal k celkem 15 navrtaným nádržím. Několikrát se i vloupal do garáží a ujížděl od čerpacích stanic bez zaplacení. Na soud teď čeká ve vazbě.